Jak číst etiketu u hořčíku, aby ses nenechal zmást velkým číslem na přední straně? Na obalu často uvidíš třeba 1000 mg magnézium bisglycinát. Jenže tohle číslo většinou neznamená 1000 mg čistého hořčíku. Je to hmotnost celé sloučeniny hořčík plus navázaná část sůl, takže reálné množství hořčíku je nižší. To, co tě zajímá, je vždycky řádek v tabulce složení. Hořčík, někdy jako elementární hořčík nebo také magnézium elemental, to je skutečné množství hořčíku, které do těla doplňuješ. A teď pozor na častou věc v praxi. Pokud je na obalu velkým písmem bisglycinát, ale v tabulce je elementárního hořčíku podezřele hodně, třeba 200 mg, často to znamená, že to není čistý bisglycinát, ale směs více forem. Výrobce část množství dohoní jinou formou hořčíku, velmi často oxidem, protože se tak snadno dá navýšit množství elementárního hořčíku na porci. Jednoduché pravidlo. Nekoukej na velké miligramy na přední straně. Koukni do tabulky na hořčík a hlavně na složení forem, jestli je tam opravdu jen bisglycinát nebo i další formy, typicky oxid. A kdyby cokoliv, neboj se mi napsat.